Vítejte lidi, já jsem Paul, to je další než gameplay ze hry Stellaris a my jdeme pokračovat v našem hraní. Takže máme tady další výzkum, co budeme zkoumat, já bych zkoumal tohleto. Další kolonizace může být potenciálně velmi dobrá. Tady naše armáda je tady kompletně uzdravená a můžeme koupit další 4 lodě. To bych asi využil, další 4 lodě. Tak já musím chvilku počkat, nemáme dostatek krystalů. Trošku mi ještě nedostatek kreditů. Mě to štve. O bože, tady to je hromada. Kolik zase víc platíme? Za lodě, za budovy, za stanic, aha. To nebyl úplně dobrý nápad. Všechny tady všude vesmírné stanice. To asi nebyl úplně geniální nápad, ale nevadí. To, co si myslím, že bych mohl ty armády přesunout na jedno místo? Asi ne. Nebudem to úplně dělat. OK, tak tohle to bude asi velmi zajímavé. Nějaká mechanika, kterou jsme se ještě nesetkali. Takže, o co se jedná? Aha. OK, a je typu, že tohle ten problém by měl být někde tady. Mhm. Dobře, takže někdo tady má s náma trošku problém. Tihle ti, který jsme pokud se potu akorát trošku zlikvidovali, tak se jim nelíbí být pod naší nadvládou. Což jsem ochotný pochopit. Chtěli byste, aby jsme na této planety vrátili jim právo úvozovkách, právoplatným majitelům. To se mi určitě nelíbí. Je tady 26. To s tím můžeme dělat. Můžeme vrátit planety. Ne. Můžeme integrační kampaň spustit. Můžeme uplatit média víceméně. A nebo můžeme podplatit vůdce. Zajímavé. Kolik pak to stojí? 200, to je hodně drahý. Musíme to. Pojďme, integrační kampaň, potesty, znači součástí, trošku se uklidněte, bam. Uvidíme, co to udělá. Uvidíme. Možná to dopadne dobře, možná ne. Výborně, kam jsme našli další? Další inteligenty. Missing in action. Aha, objevili jsme v tom případě. Aha, tady, tam jsme akorát zkoumali. Technologie. Co máme dál? Velmi zajímavé, ano, štíty další. No access. Anomálie, dobře. Ale ta loď se časem vrátí určitě. Někdo vyhlásil válku, šimne na nás. To je v pořádku, v tom případě nemáme se čeho bát. Na armáda ovšem. Mám ještě postavit 5 lodí. Stavíme ty lodě, nebo jsme ještě začal stavět? Ale vypadá to, že se nepodařilo tu anomálii úspěšně prozkoumat. Jo, ty ještě stále seš nevrátila loď, nevadí. To nevadí, takže teda mi asi... Ne, já nechci armádu. Čekaj, můžeme se upgradeovat. A tady můžeme upgradeovat, výborně biologická laboratoř. Upgradeujeme, ovšem se týká tohle, tak můžeme postavit 5 lodí. Raz, dva, tři. A tím 3 postavíme, dobře. 3 lodě. Jak říkám, naše armáda musí být velmi silná, aby se na Mindo nemohl začínat. Ty Xanir, ty byly velmi pokročilí. Velmi pokročilí, jak jsme na tom s nima teď. V porovnání, jo. Ty by nás asi docela slušně rozflákali. Takže s nima si jen tak začínat nebudeme. Plně rozumím. Co můžeme upravit? Tam ještě něco upravit, paráda. Další kontakt? Začínáme objevat úplně všechny mimozemšťany, které jsou snad možní. Je jich opravdu hromada, ještě tady jich asi pár bude. Takže ještě asi chvilku potom, až objevíme úplně všechny. A kolik už máme teď? Máme... Fallen Empire. Takže kolik jich máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 12, takže nám jich bývá ještě 8, pokud se nepletu objevit. Už není tak velké množství, ale i tak. Je to docela slušné. Nemůžu naší planetu trošku opět upravit něčím, bo už naše planeta je opravdu malá. Jak máme úplně všechno tady na té planetě. Dobře. Velmi zajímavé věci objevujeme, museli bychom tam ještě chvilku zůstat, abychom to mohli vyzkoumat. Což se mi úplně dělat nechce. My máme do záležitostí, které musíme řešit někde jinde.
Okamžitě hlavně teď kryst nebo energii. Nemůžeme s někým obchodovat. Nemůžu obchodovat. Kdo mě má rád? Kdo mě má nejradši? Mě opravdu nesnáší, teď koukám. Nejradši mě máte furt vy. Což dává smysl, ovšem víte, že bych vás mohl asi velmi jednoduše zničit. Co byste řekl k nějakému obchodu? Kdybyste mi dali nějaký takovou energii. Dejme tomu, že byste mi dali 500 energie. Já bych vám dal informace. Dal bych vám... To asi ne, to je možná nás jednou budu chtít zaútočit. Protože to asi ne. Jaký minerály, že bych vám dal? No prosím, myslím, že se dohodneme. Nevím, jestli to úplně ideální obchod, ale dobře. Beru, protože potřebujeme nějakou energii. A jak si ji nedostáváme. Takže souhlasím. Anomálie prozkoumat. Přijmuli tu nabídku, nebo ne? Nevypadá, že by přijmuli. Dobře, tak já myslím, že musí mít minimálně jedna, aby to přijmuli, ale oni to nepřijmuli. Jak myslíte, váš problém? Je to váš problém? Já si bez toho poradím. Myslím, že armády od něj také nepotřebuju. Takže trošku se to tady uklidní, aby jsme viděli jenom to, co potřebujeme. Ok, tohle třeba potřebujeme vidět. To totiž opravdu není dobré. Vypadá to, že se jim opravdu nelíbí šít pod naší nadvládou. S tím musíme něco trošku udělat. Co to máme? Attraction 47, je jich tam 126. 100% šance na korupci a 5% šance na sabotáž. To se mi nelíbí. Musíme teda vydržet, až budeme mít... Jo, to fakt není dobrý. Potřebujeme materiál na to nějaký. Máme strašně málo krystalů energetických. Což mně přijde jako obrovský velký problém. Musíme najít někde nějakou. Ok, to se uděláme. Nejdřív co uděláme, tak tebe pošlo, aby se někam mohla zkoumat. A najdu nějaký systém okolo, který má hodně energie u sebe. To bude ten systém, který budeme potřebovat. To bude systém, který musíme získat. Dvě energie. Můžu vám také tam jít jako pomoc, aby se to postavili? Můžu, ovšem, protože já potřebuji také energie pro mě. Takže tady skoro žádná energie nikdy není. Takže já ovšem budu pomoct tady vám. Aby se trošku pohnuli, ovšem já opravdu potřebuji energii. Musíme obchodovat, je to nutné. Je to nutné, takže. Jo, tak měsíční mi asi dávat toho moc nebudete. Když mě by stačilo třeba takových jakože... Jo, tak to ne. Mě jste ochotný dát jenom nějaký... Tak mi dejte tohle. Dostanete moje informace. Dostanete... Přístup. Nemáte zájem. Civilní přístup. A, to máte zájem. Na 30 let. No nevím, jestli bych je chtěl, aby mohli používat moje... Dobře, nemůžete používat moje stanice, to určitě ne. Tohle byste chtěli? To byste chtěli, já ani nevím, k čemu to je vlastně. Ok, pojďme se to přečíst. Aha, můžu dostaneme... Ne, to ne, moment. Opravdu velmi, velmi dobré budovy a moduly do spaceportu. Takže nemáme jak s nima obchodovat. Dobře, rozumím. Rozumím. Mohl bych ti říct, že prostě budeš svobodný. Teoreticky to není špatný nápad. Prostě řekneme, že jste... Aha, to je v podstatě jasný. To je taková aliance, koukám. Takže koukám, že ztrácíme energii, s tím musíme něco udělat. Ano, to není extra důležité. O
tom se budeme bavit za chvíličku a tohle s tím nemůžeme nic moc dělat. Koukám, držáme neustále problémy s těhletěma inteligentama, kteří se chtějí osamostatnit, což není úplně dobrý. Koukám, že nemůžeme udělat v podstatě nic, tak na to koukám. Paráda, takže možná budeme muset bojovat s nějakýma rebelama. To není úplně ideální. Tak, ty běž zkoumat další systém. Ok, mám tady nějaký armády někde, trošku zrychlím opět hru, protože trvá to strašně dlouho. Výborně, výzkum se nám podařilo dokončit. Říkajte, je to něco, co nepotřebuju, tohle nepotřebuju vidět, abych radši viděl tyhle ty problémy. Tak, co tu máme? Automatický kanón. Zajímavé. To by mohlo být zajímavé, nebo další zbraň. Robot. Můžeme postavit roboty. Nebo... Já bych řekl, že další zbraň bude ideální. Už můžeme použít tu zbraň, kterou jsme teď dostali. Což byl automatický kanón. 20-34. No prosím, tato zbraň je mnohem lepší. Podíváme se na damage 6,38. 6,7,2. No prosím, jak to krásně jde. Podívám se, někde nemáme nějakou ještě lepší zbraň, ale nemáme. Něco lepšího, co se týká tohodle, taky nemáme, uložíme, paráda. A ještě teda můžeme upgradeovat naše další typy lodí. Automatický kanón, a co pak je tohleto? Okamžitě tu máme nějakou naši obranu, tak to necháme zatím. Dobře, necháme to, nemůžeš tady něco upravit, ne, uložíme a můžu upgradeovat celé naše loďstvo víceméně. Myslím, že tohle to není úplně správně načtený. Každopádně uvidíme, protože myslím, že to je málo. Dobře, upgradeujeme zadarmo. Jak myslíte? Ok, já tohoto jsem přestával líbit. Jsem opravdu přestává líbit. Na to nám chybějí. Proto nám chybějí kredity. Dobře, kdo mi dá nějaký kredity? Vy? Co byste řekli na obchodní nabídku? Dejte mi kredit. Opravdu nějaký dotka potřebu, takže tu nabídku, ten obchod opravdu uděláme. Dostaneš tohle. A řekl bych, že dostaneš... No, nějaký minerály, co ty na to? No prosím. Možná bych ještě trošku. No, není to úplně si ideální obchod, ale potřebujeme nějakou energii potřebujeme. Tak paráda, máme energii. Výborně, a teď bychom teda mohli tohleto. Můžeme zkusit udělat tenhle ten krok, aby jsme trošku omezili tady šanci tohohle, že to bude fungovat. Ano, víte co, nebudeme to radši zkoušet, nebudeme to dělat v pořádku. Holce, budeme pracovat s rebeli za chvilku, protože takže o ty už asi nepřijdeme, ty k nám určitě přijdou. Tak uvidíme, jak to dopadne. A hlavně doufám, že se nám stihnou upgradeovat naše lodě, které nemají okamžitě nějakého velitele, což je trošku problém. Jo, máte úplně stejný, takže ty budeš velitel. Paráda. Ok, někdo umřel, v pořádku. Nebo není to v pořádku, ale... Není to asi tak zlé, moment, kde pak máme naše sektory? Občas se tom trošku ztrácím. Tady to asi nejsou sektory zatím. Ne. Sektory máme tady. Jenom zajímavé, jestli máme nějaké... Jestli máme nějaké... ne... Jak se pak se vedou? Správce, dejme tomu. Proč ne? To je v pořádku. Jak jsou ty sektory správně... postavený? Tohoto jsme ještě neprozkoumali, ten systém. Zvláštní. A ty sektory jsou postavení správně. A máme co dělat. Dobře.
Doufám, že opravdu se potřebuje trošku získat nějaké další kredity. Další research. Není to něco, co by nám trošku pomohlo. Tohle by nám určitě pomohlo. Trošku méně můžeme utrácet. Tak, v tom případě tuhle loď, která je bůh ví kde. Pošleme sem. Nemáte daleko ani, ale pošlu tě sem přes. Jestli to dá takhle, ne. Takhle. Ne. Takhle. Ty půjdeš sem. Já potřebuji, abys nešlo přes ten sektor. Dobře, nejdřív pojď sem, já tě tam manuálně dovedu v tom případě. Ano, tak je to správně. Stále ztrácíme další energii. A máme nějakou slušnou zásobu, než se dostaneme na mizinu. Nevím, co to přesně bude znamenat, když se dostaneme na mizinu, ale nerad bych to viděl, kdybychom se dostali na mizinu. Co máme dál? Můžeme ještě něco někde vylepšit? Nevypadá to úplně. V tom případě by to chtěl někde postavit. Někde nějakou oblast, která má hodně energie a získat ji do našeho impéria. Ok, dobře, tady vypadá, že máme 4 energie. Tady 10 krystalů, to je taky pěkný, ale tady 11 energie, tohoto patří někomu? Sakra, těhletěm. Těch bych se velmi rád asi zbavil, když se na to koukám. A vy máte slušné množství energie a máte jednu jedinou planetu. Řekl bych, že asi vaše dny se brzo sečtou a jak si už dál nebudete existovat, protože jen co dokončíme naši armádu, nebo upgradeování naší armády, tak je dost možné, že budeme hledat dalšího soupeře. A poté samozřejmě, co se vypořádáme s těhletěma. Protože to nevypadá úplně dobře. A typuju, že velmi brzo se zbouřej. Ne, že bych úplně tušil, co se stane, když se zbouřej. Paráda. Mám tu nějakou sabotáž. Že jsem se takového očekával. Výborně, tohoto by mělo trošku ulevit našim kreditům. Doufám. To je taky dobrý research. Myslím, že asi tak o 2. Nám to možná ulevilo. Další kontakt. Zdravíme. Teď opravdu kontakty mimozemšťany nejsou nic tak speciálního, protože teď máme většinu vesmíru prozkoumá. No, co je tohleto, prosím vás? A ať je to, co je to, nelíbí se mi to a umře to. Velmi brzo. Jenom chvilku vydržte, ať se nám dokončí naše armáda. Naše armáda bude velmi brzo dokončená, koukám, že teda upgrade nestál vůbec nic, uvidíme, jak to dopadne. Přijde mi to trošku zvláštní, že, nestál upgrade vůbec nic. Naše loď je kde? Někde úplně v pytli. Dobře. Tak můžeme pokračovat. Nemůžu tady něco udělat pro tuhletu planetu? Protože máme úplně všechno, co je důležité, stejně to potřebujeme. A my tady ještě určitě všechno nemáme. My tady nám opravdu chybí jídlo. Tudíž tady obětujeme tu jednu vědu na to, abych tady postavil nějaké jídlo. Nějaké farmy. A tady můžeme taky postavit nějaké farmy a tak dále, tak už jako dopředu trošku. Tak aspoň něco. Ok, co dál? Tady můžeme trošku upgradeovat. Čím víc energie, tím lépe. Ty nemáš co dělat. Dělej energii. Upgradeu energii. A na téhletý planetě. No, tady máme teda kam hromadu bloků, který musíme dát pryč. To, co bych... co pak ty děláš? Ne, úplně to nepotřebujeme. Když postavit tohle. Nějakou vědu tady máme, kterou můžeme použít. Další minerály, který můžeme vytěžit. Další vědu, kterou můžeme použít. Další minerály, který můžeme vytěžit. Tady to vidíme další jídlo. A tady to vidíme, že se zbavíme těchto zbytečností. A akorát jsem utratil všechny naše kredity, protože mě nedošlo, že i tyhle ty věci potřebují kredity. Nebylo to úmyslné, ale holce se to stalo. Ok, počkáme, až tohoto teda dokončíme. Takže už velmi brzo budeme mít nějakou tu revoluci.
nebo ne revoluci, ale nějakou spouru. Výborně, naše lodi jsou upgradeovány. Říkám, že nám opět došly kredity, takže uděláme nějakou výměnu. Vím, že se tam můžu sám, že mi došly kredity, ale to nevadí. Mám chuť vám opět obchodovat. Ne, nepotřebuji, byste mi dávali měsíčně. I když možná by to šlo. Ještě co? Dej mě měsíčně 10, dobře? Ne 10, 8, 8 energie a já ti dám za to měsíčně. Tak za to měsíčně 8 krystalů? Ne, to už je moc. Takže 9 na 30 let? Proč ne? Dobrý obchod podle mě. Nejsme v mínusu, tady nejsme za stolik v plusu, ale to tak nevadí. Je v pořádku, protože se nebudeme umírat nedostatek kreditu, což je dobře. Čekám, až konečně vy se rozhodnete, že budete něco dělat. Aha. Říkám, nepíšu, co se úplně stane, když typu, že prostě jednoduše na to ano, to víte, 5% na... 5% na nějakou rebeli, koukám, že by se museli použít naši armádu, kterou máme tady někde, aby jsme je zlikvidovali. Tak říkám, nemáme v podstatě nic, co by se mohli udělat. Paráda. Ovšem, naše armáda už dlouho nic nedělala a... vy patříte dohromady, já jsem si říkal, co to je. To se být zničit, ale nevadí. A moment, to se mě zajímá. Je tady někde nějaká... nějaký čas, když můžeme se zautočit, můžeme už teď klidně. Nemůžeme 2000, ještě asi 5 let. Za 5 let, dobře. V tom případě bavy. Kde pak máme bavy? S těma jsem chtěl být taky přítel, ovšem ty se rozložené mi taky kašlou. Tudíž bych je mohl velmi, velmi jednoduše zlikvidovat. Viděl bych to asi takhle. Tentokrát bych je získal pod svoji nadvládu pouze. Tudíž mé armádo, přesun se sem. Ok, tak začínáme ztrácet hromadu kreditů z nějakého důvodu. Ne, že bych úplně přesně viděl z jakého. Můžeš něco prohlídnout, někde to nějaký sektor. Nepřidali si něco zajímavého. Nevypadá to. Sem se údajně nedostaneme. A tohle můžeme prohlídnout. Takže, armáda se může přesunout, to už jsem říkal, ovšem stále musíme prohledávat další systémy. Tak, paráda. Jen se armádo suň. Uvidíme, co stane, až budeme teda v mínusu. Inactive building. To je v pořádku, jestli tohoto děje. O tom víme. Ano, máme shortage. Já o tom vím. Navrhuju, abyste vy mi dali další měsíční. Ok, už asi nemáte. V tom případě mi jich jenom pár dejte. Udělám to též. Nebo vám možná můžu dát dokonce i měsíčně, to bude možná pro vás dokonce lepší. Co, dejte mi 1000 kreditů, dostanete... Můžeme tam ještě dokonce trošku víc. Dejte mi 1040 kreditů, dostanete 7. Jo, moment, vy jste také spokojení s tím obchodem, jako já vím, že dostáváte asi mnohem víc než já z tohoto obchodu. Ale zase musím říct, že máme hromadu minerálů a málo kreditů, tudíž podle mě to je výborný obchod. Na 29 let, proč ne? Pam. No prosím. Ne, to je lepší. A my ty všechny suroviny brzo získáme, protože jdeme pomalu listě na to. Jdeme likvidovat další impérium. Takže vy jste bavy. Vy jste bavy, kde pak vás máme. Šup, budete spolupracovat. Netraxi Domination. To jste vy. Vy patříte k tomu. Mám takový tušení, že asi nebude nějaký extra velký problém. Pletu se, nebo ne?
Ani vás nikde nevidím. Jo, Sedish United. Tady. Ano, vy nemáte v podstatě proti mně sebe menší šanci. Takže, vy, šup, válka, takhle. Mohu si vzít obě ty území, ale není potřeba. I když teoreticky tohleto mě můžete dát. Když jsme tak u toho, že ano. Tuto planetu si budete nechat, vezmeme si to druhé. Tu druhou se vezmeme, pam. No prosím, tak to bylo velmi jednoduché. Kam vás pošlu vás jednoduše sem. Máme další výzkum. To je v pořádku, co máme dál? Co máme dál? To je docela levné, by se mohlo hodit. Vyzkoumáme. Tady svobodné to tady je. Ne na dlouho. Ne na dlouho. Ty chceš dál zkoumat? Zkoumat dál. Naše armáda. Obrovská síla naší armády. No prosím, tak co to tady máme? Co to tady máme? Máme tisícovku, zrovna se někam třeba přesouvat. To není úplně ideální. Vy máte červí díry. V tom případě, dobře. Ok, uvidíme. No prosím, konečně se vracíte. Můžeme na trošku pomalejší. Chceme trošku už nás pomalit na normální rychlost nějakou trošku. A uvidíme, jak to dopadne. Zatím to vypadá, že máme jasnou převahu, nebo oni dokonce nemají žádného velitele, takže by to neměl být nějaký extra velký problém. Žádný extra velký problém. Dobrý, ano. Už začínají ztrácet na síle, už nemají ani tisícovku, my tam máme 2000. Takže v pořádku, začínají ztrácet lodě. Nějaká další armáda trošku přichází, ale nemyslím, že to bude mít nějaký extra význam. Možná se připojí do boje, možná ne. My jsme se do boje připojili. Ale tahle ta první armáda je docela slušně rozmetená. Uvidíme, co ta druhá. Ta bude v podstatě také podle mě velmi brzo rozmetená. Potom tady zbývá v podstatě už nic. Výborně. A už jim jenom zničíme tohleto, zničíme jim jejich vstup do červí díry, tudíž s bohem vesmírné cestování. Paráda. Přišli jsme asi tak o 5% našeho zdraví. Kam jdeme dál? Dál jdeme na tuhle tu planetu. Tady bydlíte. Tak jdeme si tady trošku na to podívat. Tady nejdřív dáme teda pryč spaceport. Já vám dám nějaký další lodě někde připravovat. Nic takovýho. Takže hromada rivalů se nám tady zatím tvoří, koukám, že, nebo doufám, že nejsou žádný proti mně. To by bylo ideální. A tebe teda můžu poslat zase někam pět doprčit. A můžeme to klidně vzít tudy, nebude takový problém. Doufám teda. Ok, někdo mě nemá, jo, vy mě nemáte rádi, to jsou ty, kteří jsme zlikvidovali už skoro. Mají myslím jednu planetu, tady, no tak ty. Je poté dolikvidujeme, až na to bude čas. Nebo až na to bude mít příležitost. Což zatím nemáme. Co tady máme? Co to je tohleto? Těžební stanice, dobře. Exil. Co můžeme udělat? Dostaneme tohle, nebo Já bych radši vjedu. Asi máte co přečíst, pokud chcete. Nebudeme to číst, my jdeme hlavně likvidovat všechny ve vesmíru, víceméně. Jo. Tak to asi tak nějak vypadá. Tak to nějak asi bude vypadat. Můžete to prosím vás zničit už někdo? Vypadá, že už to dlouho nevydrží a tahle ta planeta by potom měla být jednoduše náma obsazená armáda. Je tam docela slušná armáda. Proto si myslím, že až zničíme tohleto, tak se přesuneme do toho druhého k tomu domu nepříteli a pak uvidíme, jak to půjde. Inactive building, to je v pořádku. Řekl jsem, abyste zničili tohle náhodou. A nemáte mě poslouchat? Taky trošku zrychlíme, protože už teď to trvá docela dlouho. Trošku zrychlíme. No prosím, je to v podstatě zničené.
Tudíž tohle ovšem bude konec dnešního dílu. Já vám všem děkuji, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte s něčím a čím se příště, takže zatím.